Já už se dávali, ale potaňte, tak? Jo? Já už nemůžu. Ne. Ty. Ne, ne, to nedám. Jsou kocky, mají to jsou kytky, tady je to vyznačený. Veru, nechceš být horolezec. Dáváme to zahrabáme. To je někdo čura. Já jsem to byla. Tak jdem. Au. Prameň. Beru, nechci zvednout. Hej, my to děláme.